Zdar, já ti vydám dnešní videa, venku jsem udělal hezky, tak jsem tady s Helmutem. Dobrý den. Vyrazí na lokální Bojnický street. Borec už tamhle voskujou. Flip točí, hned voskuje. Nic, si se fouká, ale to nás nezastaví, jdem šredit. Dneska jde se nám točit. Už se to uvedl. Pěkně. Koukal jsem si, nemám povolený židla. Co děláš? Jsi. A ty tady nemám co dělat. Tudo, musíš jakoby úplně mega skočit, ty to tam převracíš, jak kdybys to mělo udělat za tebe to kolo. Wow. Wow. A vyzdí v dále. Maybe. Tak jo, tenhle spot nás hodně zaujal, protože fakt tady najdete většinu věcí, které na streetu jako jsou, z té bedny, flat, takový gumovější, že na tom se dobře trénovat triky na flatu, máte tam tu zajímavou vlnku. Potom tady schody, z kterých se dají házet různý triky, 3-6, 108, crankflipy, bar, spiny, úplně všeho možný, co vás napadne. Ale už nás jde hlad, tak se přesuneme na jídlo a jdeme na další spot. Tačka máš si objednává jídlo. Sisítka? Tačka si objednává jídlo teďka. Sisítka? Sisít. Sisít s velkou solou. Děkuji nám. Sící píso. Co děláš s tím píso? Co si dovolil řez? Ochutnávám. Jsou to idole. Ty vole, to je chálec. Jsem si zakašlal tak 100krát a 50 z toho bylo kvůli vám. Tačka nás bere na výlet dneska. Jeden do Jindřichova Hradce. Čau. OK, pojďli jsme se přesně na druhý spot, tady ke skateparku. Funbox to je. Třeba, dá se různě přelítávat, tak uvidíme, co na tom vymyslíme. Interview! Tak představ se. Jsou Petr, vaše kolář. A jezdím na... Jezdím na street trialu. Ukaž backflip. Ty vole, zabijácky. Dobrý den. Hej, vy jste ten youtuber Helmut, ne? A vy jste ten youtuber... Jinek furt. No domů, vole. Yes.
Super Idol, the show run, domení, ty tím by draw, you are one, domení, já jen, you are imajíbe, tu, tený. Vyčin, čen, čen, leuši, to bylo pro Super Idola. Od srdíčka. Krása. OK, tak nakonec jsme se rozhodli, že zkusíme stihnout ještě ten spot. Sjeli jsme tady k Albíku. Čumus. Nic, uvidíme, co tady vymyslíme. Pěkně, pěkně. Yes. Pojď, pěkně. Že nehodlám tady prudit nějaký osmdesátníky. Tak jsme se přesně o kousek dál a rejlík. Nic fellow, jdem šredit. OK, tak se nám připojil Matyáš, treší koloběžka Teverný. A Filip jde taky, podávej. Co si myslíš o tom záseku? Filda dojel. Co? Počkej. Hej, kamera. Hodně ve stylu. To je kokoť. Myslím, že... Já si myslím, že ukončuju video. OK, tady už to asi zabalíme, protože se nám začíná stmívat, docela zima je, už není takový teplo. Pojezdili jsme si úplně v topu, fakt ten první spot doporučuju. Tak já ti dík za zhlédnutí a uvidíme se další video. Zdar. Super Idol, the show run, do me me, ti tiem by show, you're the one, do me me, I am, you are the baby, too, Jenny, didi, shin, chen, chan, leu, she.